kteří hráči jsou nejlepší na světě ve svém věku. V dnešním videu uvidíte hráče už od 17 až do 40 let a v každé věkové kategorii vyberu jednoho nejlepšího hráče. Postupně vám prozradím, kdo je největší talent, ale také jací veteráni stále aktivně hrají. No a možná jsme už na některých z nich zapomněli, protože odešli mimo světové ligy a už nejsou tolik na očích. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradičně TV. Začneme samozřejmě mladíky a hned 17-letým Pelegrim z Monaka, který se sice narodil v Itálii a fotbalově ho vychoval Janov, ale už v takhle mladém věku se rozhodl pro přestup do zahraničí, konkrétně si vybral francouzské Monako, což je pro mladý hráče naprosto ideální destinace a jedna z těch nejlepších, jak jsme s Wilkem zmiňovali v jednom z posledních rozkecál. Zatím sice v Monaku nastoupil pouze třikrát, ale už dát jednu branku, ale jakmile se Monako dostane z krize, očekávám, že mu budou dávat v budoucnu více šancí, no a za pár let se oni možná budou prát ty největší světový velkokluby. 18-letý Jaden Sancho už je na tom úplně jinak. Nejenom, že v Dortmundu nastupuje v základní sestavě, ale zároveň je jejím klíčovým hráčem. No a v bledě části Manchesteru si trhají vlasy, že pustili takhle talentovaného hráče. Naopak se raduje Anglie, které roste opravdu velice zajímavá generace a několik z těle hráčů vidíme i v dnešním videu. V letošní sezóně odehrál Sancho 27 zápasů, vstřelil 7 gólů a na dalších 12 přihrál. Gól nebo asistenci si v průměru připíše průměrně každých 83 minut a to je na takhle mladého hráče fantastické číslo. By the way, ty čísla dost možná už budou trošku jiný, ale CCA jsme na těch číslech, protože nenatáčíme to samozřejmě i v ten den. Sebere samozřejmě nějaký čas střih, nějaký čas grafika, takže ty čísla možná bude mít plus minus jeden, dva zápasy, každopádně ty čísla budou hodně podobný. Zároveň teďka asi máte takovou představu, že jsem vám ukázal první dva hráče, tak napište takhle podle věku vaší ideální sestavu, hráčů, od 16 až do 40 let. Ideálně předtím, než uvidíte celý tohle video, stačí, když se ho teďka stopnete a napíšete vaše jména, každý věk a ke každému věku jednoho hráče. Jsem zvědavý na vaše žebříčky, tak to tam klidně napište a až to napíšete, tak můžete pokračovat zase dál ve videu. Jednoho zástupce zde budou mít také holanděni, kteří sice zažívají v posledních letech ústup ze světové scény, ale pomalu jim roste zajímavá generace a obránce Delikt je jedním z nich. 19-letý stoper, který hájí barvy Ajaxu jedním z největších příslibů do budoucna, no a očekávám, že v létě se u něj strhne velká bitva mezi evropskými velkokluby, protože bude tady spoustu velkých klubů, kteří za ní budou ochotní zaplatit opravdu šílený peníze. Tak jako Barcelona koupila za velkou raketu De Jonga. Stále jsme u mladíku, ale už tu máme hráče, který je i v takhle mladém věku absolutní světová špička na svém postu. 20-leté hráče zastupuje Kylian Mbappé. Hvězda Paříže a čerstvý mistr světa z Francii září i v letošní sezóně. V Paříži odehrál 26 zápasů, střelil 22 gólů a na dalších 14 přihrál. To je prostě crazy. Absolutně crazy. Ve věku 20 let je to něco neuvěřitelného a Myslíte si, že může někdy nebo jednou překonat Messiho s Ronaldem? Dejte mi jde do komentářů, jestli si myslíte, že může se dostat aspoň na tu stejnou úroveň. Za mě je, je, je to, hodně, je to hodně otazný, protože na jednu stranu teoreticky ano, ten, ten náběh má neskutečný, ale na druhou stranu jestli to dokáže vydržet prostě. No. A, prostě to, co dokázal Messi s Ronaldem dlouhodobě se udržet taky na té špici, tak to je něco neuvěřitelného. Takže je to otázka, ale dejte mi vidět váš názor v komentářích. I další v pořadí bude útočník a bude to jeden z výše zmiňované velké generace Anglie. A konkrétně Markus Rashford, který sice nemá taková čísla jako Mbappé, ale až od příchodu Solšera začal hrát jako klasický útočník, což mu sedí ze všeho nejvíce a ukazuje, že i ve svém věku je absolutně top. Sice to není úroveň Mbappého, ten je pořád o jednu nebo dvě úrovně výše, ale nic to nemění na tom, že jednou z něj bude světový útočník a pod Soušerem to dokazuje. Znovu tu máme Angličana, tentokrát je tady Tottenham boy Dele Alli. Pod vedením početí na hřání už další dobu, ale stále mu je pouhých 22 let. No a v pozici ofenzivního záložníka je pro Spurs prostě nenahraditelný. Kompletní záložník, který dokáže góly dávat, ale stejně tak na ně i přihrávat. Zároveň nemá problém se stáhnout hlouběji do středu pole a zahrát trošku defenzivnější pozici a tvořit hru z hloubky pole. Sice je tam primárně na tohle Eriksen na tu tvorbu hry, ale i ale se dokáže stáhnout na jeho pozici a v případě jeho absence ho nahradit. Takže za mě naprosto kompletní záložník. 23 let, Milan Škriniár Pro někoho možná trochu kontroverzní jméno, protože je ze Slovenska a my si Čechu a Slováku dlouhodobě vážit nedokážeme. Což se pojí i s tím, že nedoceníme ani v momentě, kdy jsou rozdílovými hráči na svém postu. Milan bez patří k nejlepším stoperům série A a v létě očekávám, že přestoupí do nějakého většího klubu, který bude bojovat o titul. A nemyslím konkrétně v Itálii, ale spíš očekávám odchod do, například do Premier League nebo do La Ligi, nebo No, jenom asi už moc ne. Každopádně za mě Milan Skriniar, nejlepší hráč ve věku 23 let. Teď nás čeká další dva Angličani, kteří jim potvrzují dominanci Albionu od 20 do 25 let. První bude křídelník Manchesteru City, Raheem Sterling. Další z hráčů, kteří mi přijdou nedoceněný a se na něj kvůli způsobu jeho odchodu z Liverpoolu, ale už od příchodu k Guardioli je nezastavitelný a jeden z jeho klíčových hráčů. Letos střel už 14 gólů, na dalších 14 přihrál a to jsou prostě fantastická čísla na křídlo. Zároveň připomínám, že tyhle statistiky nejenom u Sterlinga, ale i u všech hráčů budou pravděpodobně plus minus 1-2 jiný. Protože nahráváme ty videa trochu víc dopředu, takže nejsou tam úplně kompletní statistiky, ale ty uvidíte na grafice, tam budete mít přesné aktuální čísla. Dominanci Anglie uzavírá 25-letý Harry Kane. K němu asi není potřeba nic dodávat. Top útočník, top střelec a jeden z nejlepších, pokud ne úplně ten nejlepší na svém postu. Angličanů už bylo dost. Teď přichází na řadu Mohamed Salah, který neuvěřitelně vystřelil v minulé sezóně. Letos šly jeho výkony trochu dolů, ale pořád patří k tahonům Liverpoolu. No a je to jeden z nejlepších střelců Premier League. 19 gólů a 8 asistencí mluví samo za sebe. 27 let a momentálně nejlepší stoper na světě Virgil van Dijk. Od jeho příchodu šla obrana Liverpoolu extrémně nahoru, letos mají dokonce nejlepší defenzivu v Premier League a velkou zásluhu má na tom právě van Dijk. Nejen kvůli svým individuálním schopnostem, ale zároveň je to také lídr, který celou obranu organizuje a je jejím velkým šéfem. O rok starší je tahom Chelsea Eden Hazard. U Edena všichni víme, že má neuvěřitelný potenciál, ale nemá mentalitu vítěze. On by klidně mohl být ten třetí za Ronaldem a Messim, ale ve finále to vypadá tak, že mu ani o to nejde ve finále a fotbal si chce především užívat. To nic ale nemění na tom, že i bez vítězné mentality je stále jedním z nejlepších hráčů na světě a z těch, kterým je 28 let, tak je úplně nejlepší. Teď si trochu odskočíme do Realu Madrid, který se postupně zvedá a jedním z klíčových hráčů je Tony Cross, u kterého mi někdy připadá, že hraje na to úrovni snad třeba 20 let, ale reálně mu je pouze 28. A má teda ještě pořád několik let před sebou, což znamená, že Real má dlouhodobě vyřešenou pozici uprostřed hřiště a Tonda prostě tam není o čem, je to prostě top záložník a to je hráč, který bych chtěl mít každý trenér ve svém týmu. O rok starší je jeho spoluhráč z Real Madrid Marcelo, který je v poslední době hodně kritizovaný. Je nutno dodat, že zaslouženě. Jednak za nadváhu, ale s tím spojené i zhoršené výkony, každopádně je to pouze krátkodobý efekt, protože když se na to podíváme s větším odstupem, tak je Marcelo dlouhodobě nejlepší levý bek na světě a je pouze otázka času, než se vrátí zpátky do bývalé formy. Otázkou je, jestli to bude v dresu Real Madrid, protože může jít hledat motivaci jinam a ono by to ve finále i dával smysl, prostě v Reálu je snad od kolika, od 18, od 20, no prostě extrémně dlouho. Zně přišel z Brazílie přímo do Reálu a vyhrál už všechno, nemá komu co dokazovat, je to nejlepší levíbek na světě. Já si myslím, že nebylo by možná od věci, kdyby šel hledat motivaci trochu jinam. 31 let, Leo Messi. Tady asi není potřeba nic dodávat. V momentě, kdy řeknete jméno Leo Messi, víte, co to znamená absolutní kvalita, jeden z nejlepších fotbalistů v historii, který je stále na svém vrcholu a pořád je to extrémně kvalitní fotbalista s klíčovým vlivem na celou Barcelonu. Prostor dostane po delší době také obránce, konkrétně Diego Godín z Atletika Madrid, který byl pro mě dlouhou dobu nejlepší stoper na světě, ale v posledním roce ho v mém pomyslném žebříčku předskočil v dnešním videu už zmiňovaný Virgil van Dijk. Každopádně pořád je Godín top obránce a v létě mu končí smlouva s Atletikem, tak uvidíme, jestli ji prodlouží nebo ho zdarma uloví někdo jiný. Kristova leta neovládl Cristiano Ronaldo, protože měl nedávno narosky, ale poslední vítěz zlatého míče Luka Modrič. Nekaždý každý z jeho vítězstvím souhlasil, ale podle mě byl vynikající a zasloužil si to. U každý, když jsem letos Real viděl, tak se mi Modrič líbil a kritika na jeho výkony je podle mě přehnaná. Momentálně je to dle mého názoru nejlepší hráč Real Madrid a trochu mě mrzí, že tu nemůže dát Fernandína, ale Modrič je přece jenom ještě o kousek výš. Teď už přijde řada na velkého Ronalda. Samozřejmě zde nesmí chybět, je neuvěřitelný, že jemu už 34 let, ale pořád je absolutně fantastický a dominantní. Momentálně ničí série A a podmaňuje si celou Itálii. K němu asi není stejně jako Messiho potřeba nic dodávat. V momentě, kdy řeknete jméno Ronaldo, víte, že je tam kvalita. Je jeden z nejlepších hráčů historie i současnosti. 35 let, Dani Alves, který se stále ještě drží v Paříži. Sice už nastupuje spíše z lavičky, ale za svou kariéru vyhrál neskutečně moc trofejí a pravděpodobně byl i nejlepším pravým bekem své generace. Momentálně je pro Paříž důležitý především kvůli zkušenostem a vlivu na mladší hráče. No a v neposlední řadě také díky své technice a univerzálnosti, protože viděli jsme ho hrát například i ve střední záloze, což u pravýho beka není úplně normální, ale Prostě Dany má dostatečnou kvalitu, Paříž má problémy uprostřed hřiště, takže proč tam neskusit Danyho Alvese jako záskok? V první polovině videa jsme tu měli zástupce Slovenska Milana Škriniára. A chybě tu nebude ani zástupce Česka. Petr Čech sice oznámil, že po sezóně ukončí kariéru, ale momentálně je stále ještě aktivním hráčem, takže do tohoto žebříčku musí být zařazený. Za mě je trochu škoda, že končí kariéru, protože podle mě mohl jít do jiného velkoklubu, ale na druhou stranu ho už chápu, protože vyhrál všechno a nemusí nikomu nic dokazovat. Prostě byl na tom vrcholu, zažil si to, a i když pořád tu kvalitu má, tak už ve finále asi nemá potřebu jít do nějakého slabšího klubu a, a bojovat jenom třeba o tu ligu mistrů. 37 let a samozřejmě nesmí chybět ani velký Zlatan Ibrahimovič. V ho hodně zbrzdilo zranění, ale v Americe už je to zase zpátky starý Zlatan. Trochu mě mrzí, že odešel z Evropy, protože pořád to byl to půtočník, ale na druhou stranu je to pochopitelný, protože v Evropě už dokázal všechno a jediný, co mu chyběla, byla Liga mistrů, kterou by stejně asi už pravděpodobně nevyhrál. V Americe má šanci více rozšířit povědomí o fotbale a zbláznit i amíky, aby pochopili prostě, který sport je nejlepší na světě, co si budeme jako povídat. Jo. Každopádně, když už jsme u těch jiných sportů, dejte mi vidět do komentářů, jaký jiný sport kromě fotbalu sledujete. A pokud je tam nějaká jedna osobnost, která vás hodně baví, tak, tak mi dejte, dejte mi vidět i tu osobnost, která, která vás třeba baví. Za mě je to třeba MMA a samozřejmě Conor McGregor prostě... Prostě je to frajer. Ale dejte mi vidět váš sport a zároveň i vaši oblíbenou osobnost v daném sportu. Někteří už to možná zapomněli, ale legendární Xavi Hernández je stále aktivní a hraje v Kataru. Po sezóně sice už také oznámil, že chce s fotbalem skončit, ale pro nás Evropany tak trochu už skončil, protože o katarské lize prakticky nemáme žádné informace. Nicméně je to nic nemění na tom, že si zaslouží ještě pořádnou rozhodčů s kariérou, kterou mu doufám udělají v Barceloně. Bývalý brankář Manchester United a dlouholetá opora Evertonu Tim Howard se na sklonku kariéry vrátil zpátky domů do Mood Ameriky, kde za legendu pořád hraje v relativně kvalitní soutěži a je doma. Naprosto ideální podmínky pro zakončení kariéry. Dostali jsme se až k hráči, kterému je dokonce 40 let a hraje v top 5 ligách. Není to nikdo jiný než Gigi Buffon. Jeho příběh už sice není tak dokonalý, protože z Juventusu nakonec odešel, ale nikdo mu nemůže vzít, že jeho výkony jsou absolutně neuvěřitelný. Respektive je neuvěřitelný, že se takovou dobu dokázal udržet a stále je na vrcholu. Pro mě osobně je to nejlepší brankář historie a sám se zvědavý, jak dlouho ještě je dokáže chytat a zároveň bych mu i konečně přál tu ligu mistrů, protože je to poslední trofej, která mu chybí a bylo by hezký, kdyby Buffon to zakončil s tím, že ta liga Mistru tam prostě bude. Pro dnešiku už je to všechno, pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, dej nám vědět, jak se ti líbí nová grafika a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně jak chcete a zatím ahoj ahoj.